No, slepice, já si budou pronásledovat už po zbytek svého života, čímž prosím na nic nenarážím. Ale, a tak já jsem jaksi byl požádán, zdali bych se nepostaral o ty slepice. No tak já se nikdy ničeho neodříkám, jo, a říká, tak slepice ještě jsem nepásl, tak to bude poprvé, a kejpnul jsem na to, tak jakože s přehledem prostě slepice uhlídám, jenom jak mi řekne, kolik jich je, aby se dala udělat ta inventura, jo. Zpočátku a potom při předání. No a tuším, že jich bylo 6. To se říká, tak na 6 slepic to snad ještě mám. A taky jsem se zeptal, jako, co to obnáší, taková péče o slepice. A on mi říkal, no to je v pořádku, to jenom večer je zavřeš a ráno je pustíš. A tak po téhle informaci už vůbec jsem si říkal, že to je velmi jednoduchá záležitost, no ale oni odjeli, já jsem tam zůstal sám v tom domě, slepice tam vedle běhaly po tom dvorku a já jsem seděl u počítače a teď jsem tam překládal nějaký historický atlas nebo co. A teď, jak jsem vždycky zabrousil tam někam do Sumeru, že jo, protože jsem byl na počátku, tak jakmile jsem se tam pohyboval jako mezi hliněnými tabulkami, tak jako vždycky mě bleskla ta myšlenka, jako co ty slepice, že jo. A teď jsem si uvědomil, že vlastně nevím, kdy chodí spát, protože se slepicem v životě jsem spát nechodil, tak jsem neměl tu zkušenost. A tak ve mně narůstala nervozita, jak prostě se počínalo takhle smrákat. A ono v létě, že jo, ono tma nastává někdy až kolem hodiny 9. nebo 10. A teď já jsem si říkal, no, můžou ty slepice ještě být venku, jo? Jestli mají být do 10 doma. Jak to tak rodiče říkávají. A tak jsem prostě celý odpoledne takhle neuroticky se chodil dívat, jako co tam to ptactvo dělá. A nakonec prostě jsem se rozhodl, tak dobře, už je 8:30, to je na slepice až. Já jedu zavřít. A holt jsem tam šel, a oni nechtěli do toho kurníku. A teď ta situace byla taková trošku jako prekérní, protože ten kurník s ohrádkou se nacházel tedy na hranici pozemku a na té druhé parcele tam stála stáj, v níž stál kůň. To já jsem jako netušil, že tam je ten kůň. Občas se ozývalo taky nějaký frkání, ale to jsem si říkal, že soused má podivné zvyky. No a tak jsem se domníval, že tam prostě jsem takhle sám s těma slepicema. Jak jsem si říkal, no tak honit je nemůžu, že jo, to není můj obor, já je budu muset ukecat. A tak jsem k ním promlouval, že jo, snažil jsem se teda je přesvědčit, aby vstoupili do toho svého kurníka, a oni tak jako prostě jenom netečně pohazovali těma hlavama, jakože je to vůbec nezajímá, pořád ozobávali tam nějakou tu hromadu čehosi, co to bylo, ani se neodvažuju pomyslet. No a tak já jsem si říkal, tak hold, když ani slovo nepomáhá, tak hold musí nastoupit hrubá síla. Tak jsem si říkal, chytím aspoň jednu. Chytit slepici není jednoduché. No, aspoň ne pro mě. A nakonec přece jenom se mi podařilo jednu lapit. Ku
podivu, jako měla velmi, to byly udržované slepice, jo, žádný takový špindíry, že se na ně dalo sáhnout, tak prostě tu slepici jsem popad a vecpal se mi do toho kurníku a to z toho měla takový šok, že prostě tam zůstala. A já právě jsem použil jejího příkladu a takhle vyčítavě jsem říkal těm zbylejím jako pojďte, vidíte, kolegyně už řaduje. A potom žena říkala, že to se nejvíc líbilo u nich ve zborovně. No, ale oni prostě na to nedbali, tak jsem říkal, musím nasadit těžký kalibr. A to se tam zrovna začal tak vozívat ten kůň nějak neklidně. A já jsem využil těch zvuků a říkal jsem jim právě to, tady jste, přijde kuna. Koho asi sežer? Mně ne. To právě tady tuhle repliku jsem si půjčil od Kamila Lhotáka. To odbočím, jo, od té slepičí historky, protože Kamil Lhoták, malíř a grafik, velmi často tady dojížděl na oběd a jiné požitky do klubu spisovatelů v Praze na Národní třídě a jezdíval taxíkem se svou poněkud obšírnou družkou. A jelikož jako on byl takový drobnej a ta družka jako mnohonásobná, tak když přijeli tím taxíkem, tak on měl veliký náskok, jo, protože ona, než se vysoukala z těch dveří, tak to trvalo. No a to je taková jako podstatná okolnost té historky, protože na dveřích klubu spisovatelů dole, úplně na ulici, tam bylo ve zvyku vždycky, když někdo umřel, tak se tam lepilo parte. No a družka páně Lhotáková viděla z toho taxíku, že tam visí nějaký parte a strašně ráda by už věděla, jako koho se týká, ale nemohla, když to Lhoták už tam čiperně poskakoval někde u futra, tak ona aspoň na něho zavolala, kdo umřel? A právě Lhoták se otočil a oznámil, no my ne. Takže tohle já jsem si vypůjčil na ty slepice a oni samozřejmě nezabrali. Jo? No a tak jsem, mnoho slov jsem k ním pronesl a trvalo to dlouho a už opravdu se šeřilo. Že jo? Teď tam u toho koně začal někdo poklízet, já jsem si říkal, Kriste Bože, tak sousedi budou slyšet, jak já promlouvám ke slepici. To budu mít v Týně nad Vltavou opravdu velkou vážnost. Jo? A když se sešeřilo trošku víc, tak najednou prostě ty slepice takhle se na mě podívaly a sborem odešly do toho kurníku úplně sami. Já jsem jenom zavřel takhle ty vrátka a odešel se naprosto vyčerpán a usnul jsem. No. A ráno, když jsem se takhle probudil, tedy až po 9:00, tak se si říká, mrchy, rádi byste ven, že? Tak já teď jim to oplatím a šel jsem tam až o 9:30. No a potom teda už přijali majitele, takže to bylo... No.